Hlídej ho vymítný, jo. Šlinta, prase. To je ocelý. Máme to tak. V práci jsou. No vídám, že jsem v práci a když jsem v práci, tak mi nevolej. Zvlášť ne ty. Co? Ne, Giovanni. Giovanni, víš, že jsi hajzel a zbavila stačí? Je ti to jasný? Máme 5 minut do vysílání a zase nejsme hotoví. Tak si na to najdi robota. Navalíš na mě úkoly a pak sobě nenajdeš špetku solidarity. Jaký solidarity? Vždyť ty myslíš jen na svoje rodinné problémy. O jaký solidaritě mluvíš? Všude ve světě se válčí. Co ty o tom víš? Co o tom vím? Jestli to tak povedeš dál, vyrazím tě. Já se mohl přetrhnout, aby jsme ten film natočili. Co myslíš, že jsi, Madonna? Ale ani my jsme se neplákali. Výborně, Mário, ať se ti vede. Kam zase jdeš? Ano, odrazilo se to i z mý práce, ale doufám, že není. Já mu to nakousnu. Jak na tom jsem. Velká škoda, protože si hačku dělám ráda.